bude teďka Precie, protože nám ta značka sedla, hodně z těch nástrojů v našich rukách funguje, dává to smysl a pracuje se s nimi dobře, ale máme tam pořád ještě nástroje z těch starých systémů. Takže jedny z těch rotačních, tak jsou nástroje Flexible Blue, a to jestli jsem dobře koukal, tak se pořád nedá vidět tady v té kazetě, že jo, Honzo? A to jsou nástroje, které používáme teďka na GlidePad relativně často. Sympatický na tom je, že ta 13 má malý konus, jenom dvojkový konus. Je to malý, velice flexibilní nástroj, který se dá krásně předehnout. Když máte typicky kanálky, které jsou špatně přístupné u lidí, kteří málo otevírají, tak tenhle nástroj předehnete do více 90 stupňů a dostanete se do vstupu do kořenního kanálku, zrotujete se s tím endomotorem a můžete ten nástroj potom pustit, nemusíte se tam s tím nikde lámat, pacientovi otevírat pusu rozvěračem a nějak se s ním prát. Takže na tohle to jsou fakt jako skvělý. A zároveň na nějakou úzkou složitou anatomii ten nástroj je fakt flexibilní. Zase rád se ale rozmotává. Hlavně v té špičce je potřeba to kontrolovat. A to bych řekl, že právě jako ne tolik. Ne tolik jako s těma iFlexama, tak to rozmotávání u toho bůčka je, protože to přema Martensitu, že jo, ale není tak dramatický. No, ale je potřeba to kontrolovat. Všechny ty nástroje, které mají víc toho Martensitu, tak se ty závity budou roztáčet. A vy musíte ten nástroj revidovat po každém použití, jestli ty závity nejsou poškozeny. Může se vám stát, a u iFlexu to stávalo typicky velice často, že po jednom použití jste vytáhli ten nástroj byl celý rozmotaný. Takový nástroj z toho kořenového systému, tak jednak bude pracovat pomalejc, tak se fakt jako zvyšuje riziko, že to zlomíte. Potom to je to, co jsem říkal, občas jste prostě potřebovali 4,25, abyste zprůchodnili jeden kořenový kanálek. No a pak tohle je Flexible Blue se to jmenuje a kromě 13 tak mají ještě 17.04. To je za mě jako docela jako hezký základ, byť ještě jako by to máme doplněný o další nástroje, které ukážeme na chvíli. A z těch rotačních, tohle je na GlidePad taková asi naše nejčastější věc, pak tam ještě bude jeden kůž nástroj za chvilku a jinak z těch rotačních. Optima v Auře. Je to jeden celý ten protokol toho Precie, slitina Aura. Já z toho celého konceptu Precie mám dojem takový, že Aura je flexibilní, ale ne ještě úplně extrémně flexibilní a má velice dobrou řeznou sílu. To znamená, že ten nástroj nemám pocit, že pracuje líně v tom kořenovém kanálu. Pracuje relativně jako rychle, na můj vkus ty piliny se odřezávají pěkně, má to dobrý odvod toho detritu, ale ta flexibilita není jako ještě na úplně jako super vysoký úrovni. Což je ale dobrý, pokud potřebujete právě co má tu špičku občas malinko zatlačit. Potřebujete, aby ta špička jakoby nějaký lehký tlak snesla. Takže proto máme v tom protokolu Optimu. Potom jsme si do toho zařadili ještě Magna Flexible Blue. Tohle je zase ta modrá slitina od toho Precie, mám pocit, že je mnohem flexibilnější. Ale tím, jak je to flexibilní, že to zatlačíte, tak ta špička se prostě ohýbá. Takže jako nemůžete od toho čekat, že u nějakého lehce obliterovaného kanálku, když zatlačíte, takže vás to do toho kanálu úplně vtáhne. Spíš se to jako vohne a bude se to tak jako převalovat po těch okrajích. A mnohem lepší mi na to přijde třeba právě ta Aura. Ale na komplikovanou anatomii, zadní kanály, tahle ta slitina pro nás funguje zase dobře. Tak. Potom máme ještě jeden a to je Nota Taper, což vychází, jestli si dobře pamatuju, z ProTaperu Gold, je to tak. A zase v Auře, aby to bylo malinko pevnější, mohli jsme na to malinko zatlačit. A já teda osobně ho používám hlavně kvůli tomu, že ten nástroj má velký stoupání. Když se kouknete i u té 20 nebo 15, jak tenká je špička, ale jak velký to je nahoře, já tady ten nástroj často používám jako mezistupeň, když začnu GlidePad, a potom potřebuji udělat něco jako koronární flaring. GlidePad neudělám v celém kanálku, ten nástroj nechám projet třeba polovinou kanálu, pak si vezmu tohleto a vlastně díky tomu velkému stoupání si rozšířím tu koronární třetinu nebo těch pár milimetrů, aby ten vstup byl malinko větší a pak si zase zpátky vezmu ten původní nástroj na GlidePad a jdu dělat GlidePad v té hloubce. A slibuju si od toho, že ten nástroj nemusí pracovat v té koronární části. Tam už je to vlastně rozšíření do tohohle nástroje. Ale zase nemám tendenci tenhle nástroj používat v celý plný pracovní dílce právě kvůli té široké koronární části. Tam to potom funguje hodně jako standardní ProTaper Next, kdy jako to oslabení v té koronární třetině je občas možná až zbytečný. A zase u širokých kanálů tohle může být jediný nástroj, který použijeme. Takže proto patří pro nás do té rodiny, co máme doma taky. Tohle je horní šestka a právě to typické spojení MB2 a MB1. Nástroj budu dávat do MB2 a vy se zkuste kouknout, kde vylezá v té
Jo? Vidíte, tady vlastně je ta špička toho nástroje. A jak to je, teda musí být hodně vohlý, aby tam vlastně takhle vylezla. A dál to jako přes tu stěnu nepůjde. A tady, kdybych to nevěděl a chtěl to tam jako prorvat, tak tam udělám zase takový to S-ovitý prohnutí, brutálně S-ovitý prohnutí, zbytečný. A ten nástroj by se tady zpříčil a zůstal by jak v té MB1, tak v té MB2. Takže tady provajzák. Pak jsem vám chtěl ještě ukázat tady, když jsem mluvil právě o tom postupném zprůchodňování s různýma nástrojema. Tohle je zase teda MB2, to je takový největší kanál. Tak tohle to je Glider 15 z té Optima řady, myslím. A teďka mám MB2, vím, kde je její vstup, jenom malinký, a pomalinku vlastně jako opracuju jenom vstup do toho kořenového kanálku. A nechávám se gravitací a jakoby jenom volnou silou vtáhnout, co to vlastně tomu kanálu, co to tomu nástroji dovolí. A vidíte, že ze začátku to moc není, ani nevzniká moc detektových pilin, ale postupně se to přidává, zvětšuje. A jakoby takovým tím přesně pilovitým nebo kartáčovým pohybem se pomalinku dostávám dovnitř do kanálu. Už po tady té malinký chvilce jsem musel rekapitulovat, nebo chtěl rekapitulovat, odpláchneme i tyhle ty malinký piliny, aby se to se celý zvlhčilo, a pak budeme pokračovat s tou prací dál. Uvidíte, jak vypadá špička nástroje teďka po tom jednom použití. Očistit. No a vidíte, které ty piliny? Tak tady by mi to už potom jako moc nepracovalo v tom kanále. A dostat to z toho je často jako třeba, že to neočistíte jenom v té hubičce, ale prostě vezmete rukavici, nehet a prostě to přejedete přes nehet, aby se to dostalo z toho nástroje pryč. Ne, vždycky se vám to podaří odstranit úplně všechno, ale nemělo by tam toho zůstat prostě tolik. Tohle to bylo jako kompletně zadělané. Už o hodně lepší a můžeme použít. Vidět, že něco malinko tam zůstalo, ale ne nějak dramaticky. A zároveň koukejte, jak se jakoby nakláním s tím endomotorem, jakoby, nebo s tím kolínkem do strany, abych narovnal a vyrovnal vlastně tohoto prohnutí. Jo, a vidíte, že už mi to pouští do toho kanálu podstatně hloubš. Ale furt tako ještě ne, nikam na plnou pracovní dílku. To u toho má ještě pípat teda. A vždycky zavedeme a potom při tom vytáhnutí se snažím mít ten nástroj jako lehce přitlačený k jedné stěně kanálku, tady je to ta palatinální, aby se to malinko rozšířil ještě ten vstup víc. Ale furt ten nástroj jako nechce jít úplně volně, takže co jsem udělal teďka, tak je to, že po vypláchnutí vezmeme právě větší nástroj, je to byla 25 reciprok, a rozšířil jsem právě tu malou část, kterou jsme teďka zprůchodnili. Já tím budu přeskakovat, až to nemáme úplně celý. A ještě jednou glider. Tak, to teďka právě ten standardní červený reciprok. Vidíte, že to prohnutí toho nástroje už není takový, snažím se to jako vyrovnat víc a jenom tu špičku toho nástroje nechám vjet do toho kanálu, který se primárně zprůchodnil už tím gliderem. Detritový piliny z toho jdou úplně čistý, ale vůbec nemám ambice s tím nástrojem jet nikam dál, ani ho nepouštím nikam dál. Prostě jenom volně v tom, kde už jsme preparovali, a tím se krásně otevře ta koronární část, ne nějak moc, ne tak agresivně jako třeba Gates Gliderem, aspoň za mě, ne tak agresivně jako nějakým dedikovaným rozšiřovačem, ty taky nemám moc rád, protože jsou většinou hodně velký. A teď, když vezmeme glider, tak myslím si, že to bylo na první dobrou už potom zprůchodnitelný celý. Jo, teďka se glider do toho širšího kanálu a už slyšíte, že už je dokonce i skrz. Ale kdybych v ten moment nerozšířil tu koronární část tím reciprokem, tak věřím tomu, že bych se na plnou pracovní dílku dostal s tím gliderem, ale trvalo by mi to třeba o 5-10 minut díl. Prostě postupně, než by to napreparoval ten malý nástroj, tak by to trvalo. Protože musel preparovat v hlavě tady v té vrchní části. A dole vlastně problém úplně neměl. V nových kanálků tak to krvácení téměř vždycky úplně přestane. A už se s nějakou krví potom nemusíte potýkat. Tady vidíte, jsme tady začínali s GlidePath s tou 13. V tom pípání můžete slyšet, kde se pohybujeme v tom kanálu. Pokud cítím, že ten nástroj nepracuje, to opravdu cítíte v té ruce, tak není problém to projet na plnou pracovní dílku hnedka na první dobrou.
Pokud ale cítíte odpor, tak je lepší to častěji revidovat. Jo. A už jsme byli na prvním pracovním dílce. Mezi obukáním kanálu, revize špičky, špička vypadá čistě a dobře. Tak znovu takhle do všech kanálků, i do toho distálního. Vidíte, že ta krev nevadí ani tomu apex lokátoru, že to měří celkem dobře. Nespíná se to nikde, jako kdybyste nečekali. Na nějakých 19 mm to zahlásí full. Potom, co takhle projedeme všechno, tak potom vezmeme už čistě 20, 25 a akutní návštěvy. Standardně končím na 25 na bezpečný dílce, což si tak jako určuji někde okolo 16 mm pro každý zub. A ani nemám ambice se dostávat někam dál, většinou to jsou rychlé návštěvy, které zaberou půl hodinky, 3/4 hodiny a dokončujeme to se zpožděním několika měsíců. A tohle většinou stačí efektivně na to, aby to těm lidem ulevilo od bolesti dostatečně. To, co tam vidíte, tak je ta kytička, ze které otrháváme podle použití, že je vidět, že ten nástroj už někdy pracoval, jinak by tu kytičku neměl. A je to 15, myslím, to tam proběhlo. A zase snažím se s tím kolínkem vlastně jakoby jít jakoby trošku naproti té ose. Nedávám to tam jenom rigidně z toho prvního nejlepšího přístupu, ale vlastně snažím se ten nástroj vyrovnávat celou tu dobu. A opravdu se tam stane, že i třeba distální kořenové kanálky takhle u šestek můžou mít úplně atypický výstup, úplně někde shaderem bokem. Když ke všemu budete přistupovat, že se tam dostanete rovně, tak s tím taky nepochodíte u všech kanálů. Tohle už je reciprokačně, nota reci. Takhle vlastně postupně opracování úplně u všech těch kanálů. Tady jsem to končil v palatinálním kanálu nějakého důvodu na 30. Proč ne?